vítám v obřadní síni, poněkud atypickém prostoru pro zahájení vernisáže a výstavy. Ale vzhledem k počtu, v jakém jsme se dnes sešli, je to určitě rozhodnutí rozumné a správné. Já poprosím vašeho pana starostu, pana Andreje Jakubičku, o úvodní slovo. Vážení ctění hosté, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás za město Železný Brod přivítal na této opravdu významné události. Co sklo znamená pro Železný Brod, pro každodenní život Broďa, pro ten historický vývoj posledních cirka 100 let, tak jistě není potřeba dlouze vysvětlovat. Ten nepříznivý hospodářský vývoj posledních let ukázal houževnatost místních sklářů, všech lidí, kteří jsou se sklem jakkoliv spojeni, a ukázal i sílu té tradice. Proto si opravdu myslím, že železnobroďáci jsou šikovní lidé. Důkazem toho je i dnešní den, kdy si připomínáme výročí 70 let tavené plastiky, unikátní umělecké technologie, kterou dal světu právě Železný Brod. Zásluhou Jaroslava Brychty a jeho následovníku Jaroslavy Brychtové a Stanislava Líbenského vznikla tato umělecká technologie, která se ve světě stala naprostým fenoménem. Já bych chtěl na tomto místě poděkovat paní inženýrce Evě Bartoňové, náměstkyni ministra školství a tělovýchovy, za to, že převzala záštitu nad touto akcí, nejenom nad touto výstavou, ale i nad celým skleněným městečkem. Chtěl bych poděkovat panu Antonínu Langhammerovi, historikovi skla, Zdeňku Lhockému a občanské besedě, magistru Martinu Hlubučkovi, zástupci ředitelky sklářské školy, a všem ostatním, kteří se jakkoliv podíleli na této výstavě, a všem vystavujícím. Jsem opravdu hrdý, že se v Železném Brodě podařilo uspořádat výstavu tohoto významu a tohoto rozsahu. Největší soubor tavené plastiky v Evropě na jednom místě. V našem městě, v městě tavené plastiky. Tak na závěr mi dovolte, abych vám popřál, abyste si každý ten vystavený objekt náležitě vychutnali a prožil. Děkuji za pozornost. Nyní bych požádal paní náměstkyni o její slovo. Takže vážený pane starosto, dámy, pánové, přátelé, já jsem nesmírně ráda, že jsem byla do Železného Brodu pozvána a pozvána k této významné příležitosti, to znamená k tématu, které musím říct, že mě možná provází od dětství. Já tak, jak stárnu, tak čím dál tím víc si uvědomuji, jak je strašně důležité zaprvé vidět, kam člověk patří a zároveň si cenit témat, která jsou významná, která možná přesahují právě to místo, kde se člověk narodil. A pro mě sklo ve všech podobách, a v této chvíli samozřejmě musím směrovat i k tomu tématu skleněné plastiky, se stalo v podstatě něčím, co prostě je to asi největší, já řeknu, ceností, kterou já si v životě nesu. Takže za to velmi děkuju. Zároveň děkuju všem, kteří v Železném Brodě, v okolí a v celé prostě v této lokalitě si toto uvědomují a přicházejí s návrhy, jako je tato výstava, jako je téma skleněného městečka. Takže určitě to patří poděkování městu, panu starostovi a celému tomu týmu, protože to určitě není o jednom člověku. Takže já jsem řekla, že ani nechci hovořit, protože tady si myslím, že bude hovořit to, co je tématem výstavy, určitě bude hovořit pan Langhammer a další. A já si teda tím pádem dovolím jenom popřát. Možná jsem poděkovala, takže na závěr mého vystoupení popřání toho, ať se Železnému Brodu a tématu skla, ať se daří, ať se dál rozvíjí, ať se i v budoucnu můžeme setkávat u tak významných příležitostí, jako je tato výstava. Dámy a pánové, krásný den a je mi ctí a potěšením tady dneska s vámi. Děkuji vám. Pana Antonína Langhammera, historika a především kurátora dnešní výstavy. Dobré odpoledne, dámy a pánové.
Sešli jsme se na zahájení výstavy tavených skleněných plastik pořádané k 70. výročí vzniku této techniky. Se zájmem pozorujeme, jak se uplatňuje ve sklářské tvorbě doma i ve světě. A protože se již stala málem samozřejmostí, máme za to, že je vhodné nejen světu, ale také sobě připomenout, kdo stál u jejího zrodu a také její význam pro výtvarně orientovanou sklářskou tvorbu doma i ve světě. V posledních 150 letech jsme přesto, že se považujeme za sklářskou velmoc, pravděpodobně jako skláři světu nic významnějšího nenabídli. Je vhodné si historii i současnost tavené skleněné plastiky připomínat také proto, že vinuté, foukané a hutní figurky a tato technika jsou tím nejvýznamnějším příspěvkem železného brodu českému i světovému sklářství. Také je třeba připomenout, že u vzniku obou byl profesor sklářské školy Jaroslav Brychta. Vývoj figurek ovlivňoval bezmála půl století. Tavené skleněné plastiky jen počátci. Ke spolupráci záhy přizval dceru Jaroslavu, která právě v ní objevila celoživotní umělecké poslání. Profesoru Brychtovi od začátku tak moc záleželo na to, aby byla dcera jeho pokračovatelkou, že ji v roce 1947 jako svatební dar věnoval elektrickou tavící pec, kterou potom několik let využívalo také železnobrodské sklo, než si pořídilo vlastní. Předpokládám, že někdo může namítnout, že tavené skleněné plastice blízkou techniku Pater Weert znali a používali již na přelomu 19. a 20. století ve Francii, ale připomínám, že ani oni ji neobjevili. Brychta vycházel z vlastních zkušeností a důvodů, šel svou cestou a nikoho nenapodoboval právě tak, jako nenapodoboval předchůdce a své současníky ve figurkách. Předpokládám, že někdo také připomene aktivitu francouzské státy dal, z poloviny 50. let požádala několik slavných umělců o vytvoření modelů vhodných pro realizaci technikou Pater Weert. Umělci modely dodali, sklárna je provedla, vystavila a prodala, ale ke vzniku ateliérového skla tím nikoho nevyprovokovala. Ještě pro ně nenastal vhodný čas. Zájem o ateliérovou sklářskou tvorbu se tavenou skleněnou plastikou podařilo probudit až v Železném Brodě. Zde byly ve druhé polovině 50. let vytvořeny první skleněné sochy a reliefy překračující pomyslnou hranici mezi užitým a volným uměním, srovnatelné se sochami z klasických materiálů a přesto jiné, protože obohacené nenapodobitelnými vlastnostmi skla, jeho transparentností, tvárností a světelností a možností modelovat reliéf uvnitř hmoty. Na 11. trienále v Miláně tavená skleněná plastika, miska s hlavou, mezinárodní porotu nezaujala, ale již o rok později Jaroslava Brychtová získala za tavené skleněné plastiky vytvořené společně s Igorem Korčákem a Stanislavem Libenským dvě velké ceny. V roce 1959 hlava Jaroslavy Brychtové a Stanislava Libenského na mezinárodní výstavě skla v Corningu rovněž oceněna nebyla, ale vítězná cesta tavených skleněných vitráží a plastik do světa velkého, nejen sklářského umění, již byla zahájena. Vrátím se tedy na začátek a připomenu, že tavená skleněná plastika vznikla v Železném Brodě za druhé světové války v roce 1943,
kdy čeští skláři měli velké problémy s obstaráváním polotovarů potřebných pro uskutečňování svých představ o skle, a to nejen v oddělení figurek sklářské školy. Při výrobě vynutých, foukaných a hutných figurek zůstával nespracovatelný odpad, který se, pokud nebyly problémy s opatřováním nového skla, vyhazoval. Za války se přemýšlelo o jeho využití a profesor Brichta se spolupracovníky ho začali rozemílat, znova stavovat v sádrových formičkách a z začátku doplňovat ukahanu s hotovenými detaily. Vznikly skleněné brože, malé upomínkové předměty a první drobné tavené reliéfy. Pokusy přerušilo obsazení školy německým Wehrmachtem, ale brzy po skončení druhé světové války na podzim 1945 se profesor Brichta k pokusům s přetahováním drceného skla vrátil a zapojil do nich dceru Jaroslavu. Začala studovat sochařství na umělecko-průmyslové škole a pokračovala na Akademii výtvarných umění. Brzy měla očekávání překonávající, podle mého názoru, dodnes nedoceněné výsledky. Nic podobného nikde k vidění v té době nebylo. Takže první pokusy s tavenou skleněnou plastikou jsou spojeny se železným brodem, s profesorem Brichtou, jeho dcerou Jaroslavou a sklářskou školou. Když se v roce 1948 stal ředitelem školy, uvědomil si, že nebude mít čas na její další vývoj, a proto požádal profesora Jana Černého, sochaře a řezbáře, který se ve škole se sklářskou problematikou teprve seznamoval, aby se o ní začal zajímat při vedení brusického oddělení. Východisko pro sochy ze sádry, kovu, keramiky a skla bylo v podstatě stejné. Vytvořil se model z hlíny, zhotovila forma, která umožnila vznik podlitku ze zvoleného materiálu. Rozdíl byl v tom, že s odléváním sošek z kovu zkušenosti byly, ale ze skla ne. Roku 1948 vznikl v Železném Brodě národní podnik Železnobrodské sklo. Roku 1950 založil vlastní technicko-výtvarné středisko, které se začalo tavenou plastikou zabývat, když Jaroslava Brichtová načas přerušila studia na akademii a stala se jeho výtvarnicí. Podnik měl lepší materiální podmínky pro vývoj nové techniky než škola. Mohl se zajímat o její využití také v architektuře a sochařství. Myslelo se, že by sklo mohlo při realizaci soch nahradit kov. To se nepodařilo. Využívání taveného skla v architektuře se vydalo vlastní cestou a brzy mělo nepřehlednutelné výsledky. Využití nové techniky se hledalo také ve škole. Železnobrodští tak věřili v její budoucnost, že ve škole roku 1953 prosadili vytvoření zvláštního oddělení pro přetahování skla ve formě a profesora Černého, který se kvěli s ním měl největší zkušenosti, pověřili jeho vedení. Oddělení zaniklo roku 1961. O absolventy nebyl ve sklářském průmyslu zájem. Jan Černý ve škole zůstal až do roku 1969. A když odešel do důchodu, odešel do jabloneckého výrobního družstva Maják, kde se tavenému sklu věnoval až do smrti. Počátkem 50. let se v Železnobrodském skle o novou techniku s Jaroslavou Brichtovou zajímali Zdeněk Klinka, Miloslav Jágr, Vladimír Komárek a další studenti Pražské vysoké školy umělecko-průmyslové, ale také již její absolventi Stanislav Kouba a Vilém Dostrašil. Tavená plastika se již několikrát v 50. letech uplatnila v architektuře, ale ke zlomu v pohledu na ní došlo až v polovině 50. let. Ředitelem sklářské školy se stal Stanislav Rybenský. V
vtavené plastice objevil svou velkou životní příležitost a využil ji. Miska s hlavou z roku 1955, máme ji na výstavě, byla prvním výsledkem jeho tvůrčí spolupráce s Jaroslavou Brichtovou. Nechci a nemohu vyjmenovávat všechna jejich díla zásadního významu. Z těch ze začátku zmíním hlavu z roku 1957 a velkou cenou Expa 58, oceněnou stěnu se skleněnými kameny se zvířecími motivy ze světové výstavy v Bruselu. Některá jejich společná díla jsou alespoň na panelech provázejících tuto výstavu. Z poloviny 50. let připomenu ještě talíře Vladimíra Kopeckého, Václava Ciglera a Ladislava Olivy z ateliéru profesora Kaplického, vytvořené při jejich studijním pobytu v Železném Brodě. V 60. letech začalo vítězné tažení tavených skleněných plastik Jaroslavy Brichtové a Stanislava Libenského na výstavy do domácí, ale také zahraniční architektury, období zahájené vitrážemi pro Jablonex a brněnské hotely Internacional a Intercontinental a vrcholící okny do svatováclavské kaple katedrály svatého Víta na Pražském hradě, účastí na světových výstavách v Montrealu a Osace, křišťálovou stěnou Vesmír do interiéru československé mise při OSN v Ženevě a rozměrnou kompozicí do budovy federálního shromáždění. Stanislav Libenský se stal v roce 1963 profesorem sklářského ateliéru na Vysoké škole umělecko-průmyslové a studentům Ivanu Vaulinovi, Paulu Ješkovi, Elišce Rožátové a Stanislavu Kostkovi umožnil vyzkoušet si v rámci státnic tavenou skleněnou plastiku. Vytvořili díla pozoruhodná, ale příležitost dalšímu výtvarnému využití této techniky až na kostku již nedostali. Ani v 70. letech se Libenského žáci až na vzácné výjimky s tavenou plastikou ve škole nesetkávali a ti, kteří se s ní začali na konci desetiletí z vlastního rozhodnutí seznamovat, připomínám Jaromíra Rybáka a Gizelu Šabokovou, železnobrodských zkušeností nevyužili. Naštěstí pro ně i tavenou skleněnou plastiku rostl zájem o české ateliérové sklo a jeho tvůrců ve světě. Zakládali si proto vlastní ateliéry, v 80. letech si je někteří vybavili studiovými elektrickými pecemi a experimentovali. Rychle překonávali technologická úskalí nové techniky přesto, že se neměli s kým poradit a žádnou odbornou literaturu k dispozici neměli. Až v polovině 80. let vytvořili další tavené plastiky v rámci státnic na UMPRu další žáci profesora Libenského, Jaroslav Rona, Ivan Mareš a Milan Handl. V 80. letech z Pelechova odešla do důchodu Jaroslava Brichtová, a když předtím s profesorem Libenským a synem inženýrem Jaroslavem Zahradníkem v Železném Brodě vybudovali vlastní studio. V něm postupně vznikaly tavené plastiky zásadního významu. Připomínám metamorfózy, kontakty, stolce, hlavy a další. V 90. letech na ně navázali otisky anděla, rubáše, intersexe a T-profily. Začátkem 80. let předali Jaroslava Brichtová a Stanislav Libenský zkušenosti s tavenou skleněnou plastikou studentům v americkém Pilčaku a vytvořili tak předpoklady pro její využití výtvarníky ve Spojených státech, Japonsku i jinde. V železnobrodském skle na Pelechově potom realizovali jen triptych Meteor, Pták a Květ
a o několik let později zelené oko pyramidy do Sklářského muzea v Korningu, vitráž kontakty do stanice metra Národní, stěnu do staroměstské radnice a další rozměrné vitráže do architektury. Patrně ještě významnější, ale byly jí zmíněné plastiky realizované v jejich studiu. Výrobní kapacita dílny na Terechově se částečně uvolnila dalším zájemcům o tuto techniku. 90. léta byla obdobím velkých změn ve všech sférách našeho života. Pro několik desítek sklářských výtvarníků, nejen absolventů Železnobrodské sklářské školy, ale také absolventů škol z Kamenického, Šenova a Nového Boru, se tavená skleněná plastika stala technikou doslova životně důležitou i proto, že je zbavila závislosti na sklárnách. Někteří svěřovali realizace svých projektů specializovaným dílnám, jiní si vybudovali vlastní studia s elektrickými pecemi. Zdeněk Lhocký s Oldřichem Plývou si nejdříve pronajali a Lhocký potom koupil dílnu Železnobrodského skla na Pelchově. Zachránili před zánikem, ale museli modernizovat, postupně vybavit novými pecemi a přejít na jiné postupy, například natvoření forem na ztracený vosk. Ještě na začátku 90. let dokázali na Pelechově utavit objekty ani ne 100-kilové. V loňském roce již utavili, vychladili a obrousili tunový objekt pro francouzského zákazníka. Další dílny natavené plastiky vybudovali Ivan Novotný a Tomáš Málek, předtím zaměstnanci Železnobrodského skla, Radovan Brichta a Jiří Hiška. Svěřují jim realizace svých projektů také skláští výtvarníci ze zahraničí. V 90. letech se tavená skleněná plastika stala součástí odborné výuky na sklářských školách v Železném Brodě, Kamenickém, Šenově a Novém Boru. Přibylo zájemců o ní také mezi neabsolventy Železnobrodské školy. Tavená skleněná plastika se stala nejvyhledávanější a nejvýznamnější technikou současných sklářských výtvarníků. Protože se rádo zapomíná, kde vznikla a bezmála půl století vyvíjela, rozhodli jsme se to připomenout výstavou. Problém jsme měli s tím, kde a v jakém rozsahu lidi uspořádat. Nejdříve jsme opustili záměr pozvat všechny výtvarníky, kteří se touto technikou zabývají. Bylo by jich třeba oslovit hodně přes 80. Pozvali jsme proto jen absolventy a pedagogy Železnobrodské sklářské školy. Téměř nikdo z pozvaných účast na výstavě neodmítl. V Železném Brodě se ale vhodný prostor pro uspořádání tak velké výstavy nebyl. Při jeho hledání nám vyšel vstříc pan Ivan Kalousek a uvolnil část budovy bývalého podnikového ředitelství Železnobrodského skla na Poříči. Našli jsme tam dobré podmínky pro instalaci většího počtu děl, znásobené ještě tím, že tam pan Kalousek prezentuje také svou sbírku skla železnobrodských sklářských podnikatelů, učitelů sklářské školy a výtvarníků. Děkujeme panu Kalouskovi za vzácné porozumění pro naši stavu, připomenout jeden ze základních přínosů Železného Brodu českému a světovému sklářství. Děkujeme paní inženýrce Evě Bartoňové, náměstkyni ministra školství, mládeže a tělovýchovy, a to nejen za záštitu na touto výstavou. Výstava by se neuskutečnila bez velkého zájmu a podpory pana starosty Andreje Jakubičky a dalších členů rady. Také jemu a jim děkujeme.
Děkujeme všem sklářským výtvarníkům, kteří přijali naše pozvání a své práce nám na výstavu zapůjčili. Dámy a pánové, přátelé, v červenci oslavila významné životní jubileum akademická sochařka Jaroslava Brichtová. Sice nekulaté, ale v jejím věku je každé výročí radostné a hodné zaznamenání. Do dalších let jí přejeme dobré zdraví a ničím neskalenou radost z výsledku 70leté tvůrčí práce se sklem. Tentokrát kulaté životní jubileum akademický malíř Ladislav Oliva. Já teď panu Olivovi pověřím, já jenom... Ještě to nechte dopovědět. Už jsem toho tolik napsal. V roku 1955 získal v Železném Brodě první zkušenost stavenou skleněnou plastikou. Možná i proto se k ní po letech rád vrátil. Ve městě žije bezmála 45 let. Přes 20 let učil na sklářské škole. Přejeme mu dobré zdraví a chuť do další tvůrčí práce. Že jsem skočila do střihu, ale máme tady ještě jednoho gratulanta pro pana profesora Olivu. Máme tady zástupce ze Střední umělecko-průmyslové školy, paní Houserovou, ale nevím, kam se nám poděla. Takže, pane... Já jsem tady, ale zase nemám tu kytku. No. Já se strašně moc omlouvám, ale mému dítěti, já mám pro vás kytku. Dámy a pánové, možná, že nejsem dobře informován, ale pokud už nejsou pro tuto chvíli žádné další proslovy ani pozdravy, tak bych vás rád pozval konečně do městské galerie Vlastimila Hrady na prohlídku první části výstavy tavené skleněné plastiky s panely se základními informacemi o vývoji této techniky, několika historickými exponáty a s několika díly současných umělců. Potom vás pozveme do muzea Skla na Poříči, kde od 18 hodin pokračuje poznávání současné tavené skleněné plastiky druhou částí. Tam také bude příležitost přípitku. Děkuji vám. Thank you.